to ještě teď trošičku maličko nevlaší. Ne, to je vlastně. Ne, to je vlastně. Co se děje? Máka si. Jasně, se probudíš, tak šup, šup, to páničko. Aha, takže... To je pozor, to je Tati, kolik je 2000 minus 100? No, to nevím, ale přibližně asi 1000. Minus co? 2000 minus 100. Minus 100? No. To je 19. Cože?